Audio Jungle. Tak máme sobotu ráno, vyrážíme v Hradci Králové do Záběrova. Kluci z Redneck Garage a Drift School si vymysleli takovou akci, budou tam dělat pokus o rekord v největším burnoutu v Čechách, což se jim asi povede i s minimem aut, protože si myslím, že tady ještě nikdo nic takového nedělal. Ale bude tam i teda člověk z nějaký český knihy rekordů, myslím. Že myslím si, že se jim to povede i s minimem aut, ale jedem tam, aby nás bylo co nejvíc a aby jsme ten rekord třeba chvíli i podrželi. Takže my budeme vyrážet, já se vozvu třeba ještě po cestě, nějaký zajímavý záběry potočím a určitě vám natočím i něco tam. Tak zatěl. Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Radši pro hasičák, kdyby náhodou.
nic vidět během pár vteřin, si myslím. Tak jsme doma, je pozdě večer, někde asi k půlnoci. Já už jsem nic nenatáčel, protože se mi opět to GoPro vybilo. Nevím, co s tím je, už s tím mám akorát nervy taky. Kluci mi to vybíjí. Takže jsme doma. Všechno proběhlo v poklidu. Myslím si, že z toho burnoutu tam budou dost zajímavý záběry. Řekli zapal to, tak jsme to zapálili, ten asfalt pod sebou. Roztekly se nám zadní destičky brzdový, jsou namazaný po kotouči. Byly nový, teď z nich není nic.
asi se uvařila brzdovka, že nám to vůbec nebrzdí, ale jinak v pohodě. Myslím si, že nás pomalu už opouští diferát, který jezdím už od minulého roku, že ve vyšších rychlostech už trošku chroupe, ale jinak to byla úplně naprosto skvělá akce, užil jsem si to úplně maximálně, možná víc než všechny závody tenhle ten rok, prostě to bylo úplně na pohodu, na klid. Byli tam kluci z Ostravy, s těma je hrozná prdel, to jsou fakt jako mega střelci. A jeli jsme sprinty teda nějaký ještě, já teď nevím přesně ten čas nejlepší, myslím, že to bylo něco kolem 12 vteřin. Teď nevím ani, jestli to bylo 400 metrů. Sankovi jsem ujel, takže to mi stačí. Jako výsledek, myslím, že jsem dopadl celkově čtvrtej. Kuba za mě přebíral nějaký pohárek. Myslím si, že byl za mnou pátej, teď jestli si dobře pamatuju. Takže jsme si přivezli ještě pohárek ze sprintu. A mám tady ještě... Jestli to bude vidět tam něco. No. Takovýhle pamětní list z toho našeho pokusu o ten burnout. Takže tohle bude asi konec videa. Čeká nás příští víkend panenčák, gymkana, kterou bych nechtěl úplně prohrát. Jak už tam budu ztrácet na bodech, takže je potřeba auto připravit pořádně, dát to dokupy, že vůbec nebrzdí. Doufám, že to bude jenom brzdovka, vyměnit destičky a bude klid. Takže já se tady tím asi s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čau.